je hodně dobrý, no. Nová verze Phantomu. Tady vidíte Phantom 1 Plus. A tady vedle něj, nebo opodál, je Phantom 3,5. Inspire 2 jsem zavrhl, ale zachováme Phantom řadu. A vidíte, že Honzův kopter Phantom 1 F300 létá bez kompasu, takže letí v Atině. Já mám GPS, protože mám i kompas, takže mě to drží pozici samo. To je neuvěřitelné, je to neuvěřitelné. Bomba. On to má, jo? Bezpečně, pěkně, jak vlaštovku. Ukáž. Pomalinku. Ano, vidíte? Je, něco se mu tam odlepilo. Jo, to je kompas, ne? A bezpečně. Pust svého fantoma. Ano, to je trošku takové složitější na nastartování. Ano. Přidáme plyn a buď ho pustíš do vzduchu, anebo do volného prostoru. Ano. Oh, to bylo i s luďkovým drcem. Ale dobrý, krásně letí tady v lomu Hády. Levituje nad zemí, vidíte, že mu blíká.